Jo, dobře vidím. Oh, fuck. Letiště, ty vole. That's quite big. Bracho. Mám příliš nízkou výšku a nemám motor. To je úplně mrtvý. A ještě three line do Rici. Dobré, tady přistaneme. Jo, dobrý, máme respawn. Ale hlavně nepřed, hlavně nespadí. Crash landing, prosím tě, to byl perfektní landing. Předtím, než vám ukážu, co se momentálně stane, rád bych vás varoval. Protože to, co uvidíte, je z mojí War Thunder kariéry asi naprosto nejlepší střela, co jsem kdy udělal. Opravdu, věřte mi, nikdy jsem nic takového podobného neudělal. A stejně tak jako ten enemy typek, já bych jsem byl taky hodně naštvaný, kdyby se stalo. Jako, co jsem to pro boha? Ty vole, já jsem co za unit, ty vole. To bylo přes skillak. Kámo, ne, ne, já si zasloužím. V téhle z té hře mít největší prostě respekt. Já si zasloužím tak obrovský respekt. Killy na tancích, tak jako může ještě dodělat s letadlem, killy. Enjoy report! Enjoy report! Je jako velice useful. No, a co se stane, když prostě oni jenom najedou na cap, ten cap se nám zruší. Ono stačí jenom, aby se toho jednou dotkli a už ten cap prostě nemáme mít. Thank you.
Jestli vás někdo vyjede, tak je to váš problém, ty vole. A jestli mi někdo vyjede odsaď, tak budu hodně. Pak to mám, ty vole. To je úplně easy FCML mapa. Tady tahle poslední ukázka z OSu je mapa, ke které mám opravdu obrovské spojení. Je to mapa, kterou jsem hrál poprvé 3.2.2019, to znamená před 7 měsíci, víc jak půl roku. A tahle mapa se teda jmenuje Neo Aspect od Roselie. Písnička se mi líbila natolik, že jsem si musel vyhledat jako co to je za skupinu, jo. Zjistil jsem, že to je anime skupina z anime Bang Dream. A tím, že jsem to našel, jsem našel opravdu úžasné anime, ale ještě lepší. Dokonce reálnou skupinu. Roselia je opravdu reálná skupina. To anime je o reálných ženských skupinách. A já jsem se naprosto zamiloval do právě Roselie, od které je teda tahle písnička. Takže k téhle písničce mám opravdu vysoké pouto a teďka je ještě větší, protože je to naprosto první mapa, kterou jsem teda dal na plné kombo od té doby, co mám nový tablet. Graficky na OSu. Takže zbytek videa bude pouze tahle mapa, jenom vám ukážu teda, jak jsem ji zahrál. A já teda už se s váma teda loučím, díky, že jste se podívali na druhou epizodu SRF. A já doufám, že vám tahle ta písnička a tahle skupina, že vám taky možná něco řekne a možná se vám taky zalíbí, stejně tak jako je mě. Se osobně opravdu velice líbí. Takže užijte si poslední mapu, poslední kus videa a uvidíme se u třetího dílu. Sarように伸ばす手は何もつかめない